Zdravím lidi a vítejte u mé zbytečné recenze. Tady tohleto je na Orion Jojo. Já už se přiznám, že jsem to otevřel a jel jsem to a řeknu vám, ta věc je divná. Je to vyloženě divný, protože tady jsou ty želé, které jsou překvapivě tvrdý, asi proto, aby to vydrželo, když tam to nalejou horkou čokoládu nebo co. A ta čokoláda je samozřejmě Orion překvapivě jemná. Takže ve finále máte něco, co rozkoušete čokoládu, prakticky spolknete čokoládu a potom vám tam zbyde želé. Jako ve své podstatě nechápu, kdo by to chtěl takhle jíst, protože to je vyloženě jenom jako, že kdybyste si vzali želé a dali jste si to, že se ta věc nekombinuje, ty chutě se nekombinujou a kvůli tomu, že čokoláda se roztejká, tak zároveň prostě ani to nejíte dohromady, jíte to zvlášť, protože dřív, než to želé dokážete rozpustit v té držce nebo něco, tak ta čokoláda už je dávno v prdeli, že jo. Tak jako fakt nechápu. Tohle dá, že byste to žrali tím způsobem, že to furt jako dáváte další a další do pusy, což znamená, že ta nová čokoláda, co přišla, se míchá s tím starým želé, co už se začalo trochu jakoby rozkousávat a rozpouštět. Jinak fakt jako nevím, jakým způsobem by se to jako, mám tady otevřenou polovinu od včerejška a no polovinu, víc jak polovinu a popravdě mě extrémně neláká jíst ten zbytek. Na druhou stranu to s lentilkama, to vypadá docela dobře. Dobrý, takže to bylo asi tak všechno, zatím se mějte a čau.